Zdravíme všechny diváky a vítáme vás u dalšího AZ Talku. Povídat si opět budu s Vaškem Strnadelem, spoluzakladatelem a lektorem společnosti Asteka. My jsme se v minulých 2 dílech, Vašku, věnovali takzvanému storytellingu a využívání příběhů v komunikaci. My to dneska trošičku posuneme, protože naše dnešní téma zní data storytelling. Tak prosím tě, co to znamená data storytelling? Tak, ahoj Honzo, díky za pozvání. Já se zeptám, psal jsi někdy svůj životopis? No, několikrát jsem si ho psal, ale spíš to bylo proto, protože nějaká firma, která mě poptávala, abych moderoval, chtěla vědět, co všechno dělám, co všechno umím, ale že bych nějak cíleně se snažil měnit svou profesi, to ne. Já ptám se proto, protože třeba 20 let zpátky, tak jak tam je ta kolonka dovednosti, tak si tam lidé psali třeba Microsoft Word nebo Office nebo Excel. Že jo? Protože tehdy, kdo uměl třeba jako v Excelu, tak to byl někdo. To byl někdo, přesně tak, protože tehdy, když chtěl někdo vizualizovat data, když chtěl někdo udělat graf třeba, tak vzal tužku, papír a začal kreslit. Takže si musel velmi pečlivě rozmyslet, co vlastně chce říct, co těmi daty chce vlastně komunikovat. No a dneska, protože ten Excel... Ta doba se změnila, pravda? Změnila se poměrně zásadně. Dneska otevřu Excel, nahodím tam pár čísel a najednou mám graf. A to, že máme dneska i s internetem všechny data a informace k dispozici, tak neznamená, že komunikovat je jednodušší. Naopak, je to mnohem složitější. Takže data storytelling je vlastně o tom vybrat ty data, které jsou důležité pro to, aby mě pomohly splnit můj cíl, kterou tou komunikací chci dosáhnout. Když tedy pracuji s daty a chci je dobře vizualizovat, ukázat ta správná data, tak jak to mám udělat? Paradoxní je, že vizualizace dat nezačíná vizualizací dat. Vizualizace dat... To ti trošku nerozumím. Měli bychom začít 3 zásadními otázkami. Komu, co a jak. To znamená první, komu ta data jdeme ukazovat. Jestli je to nějaký reporting, jestli chci někoho přesvědčit těmi daty, jestli chci ukázat nějaký kontrast nebo vývoj, co vlastně chci, nebo komu to ukazuju, co tím chci říct, jakého cíle sleduju, no a potom která data mě pomůžou dosáhnout toho cíle a jakým způsobem je teda budu potom vizualizovat. Jestli to bude nějaký koláčový graf, prosím, určitě ne, ale jestli to bude liniový, sloupcový graf, k tomu se možná dostaneme. Dobře, nebudu předbíhat. Zásada smrt koláčovým grafům. Dobře, měl bys nějaký, prosím tě, konkrétní příklad? Příkladů mám spoustu. Tak třeba nedávno v jedné firmě, to byl norský korporát IT, tak představ si, že nastupuješ do českého týmu tady. Jo? Procházíš těmi úvodními školeními a na takovém jednom školení tak ti ukážou tady tento graf. Tak je tam nějaký lehký vzestup, lehký pokles a potom docela velký vzestup. Jo, tak toto prosím, to je počet zaměstnanců ve firmě. Jo, musíš se na to soustředit, moc ti to neříká vlastně, že jo? No, vidím, že moc ne. Neříká mi to vůbec nic. Vůbec nic dokonce. Takže my jsme potom mluvili s personálními manažery a já jsem se jich ptal, jak je cíl toho... Proč to vlastně sdělujeme? Přesně tak. Proč to komunikujeme? Jeden z nich říkal, víš co, my to tady máme historicky a vždycky jenom každý rok tak tam přidáme ten jeden sloupeček. Takže možná bych mohl z toho vydedukovat, že firma funguje už celkem dlouho. Celkem dlouho. No, že má nějakou tradici. To říkal, to je tak jediné možná, co z toho pochopil. To říkal jeden z nich, on říkal, my chceme ukázat to, že jsme jako stabilní firma a že rosteme. A já říkám, no ale tady ten propad to teda moc neukazuje. Takže jsme se zamysleli, komu to říkáme a co tím chceme vlastně sledovat. A udělali jsme tady toto. Vážení nováčci, my vás tady vítáme. Naše firma vznikla před 35 lety a po prvním roce působení tak v jihonorském městečku tak jsme měli 121 zaměstnanců. Dneska těch zaměstnanců máme přes 34 000 ve 20 zemích světa.
93% našich zaměstnanců tak by práci v naší firmě doporučilo svým kolegům a přátelům. My vás tady vítáme, jste na dobrém místě. Tak tohle přece jen působí trošičku lépe než ten graf, který jsem ukazoval před chvílí. No ale to potom vlastně neukazují všechna data, která mám k dispozici, nebo jak to vlastně je? Musím ukázat jenom ta data, která chci prodat? Nemusím asi ukázat úplně všechna. No nemusíš. Ono existuje v data storytellingu něco, čemu se říká exploratorní a explanatorní analýza. To je to... Zní velice odborně. Zní to strašně sofistikovaně. Hele, v podstatě jsou to data, které zkoumáš a to je ta exploratorní a potom ta explanatorní, to je to vysvětlit, to je to, které data ukazuješ. Představ si, že rýžuješ zlato. Jo? Máš ten, co se tomu říká, jak tam je ten písek, protéká tam ta voda a tam hledáš ty kamínky. Prostě mám na to speciální stroj, kterým to zlato prostě vydoluju. Takže ty to prosíváš a je tam hrubý písek, jemný písek, jsou tam malé kamínky, větší kamínky a ty hledáš to zlato. To zkoumáš ty data z různých pohledů. A potom, co dělá spousta lidí, tak celé tady toto penzum těch dat, tak ukáže tomu obecenstvu. A mezi tím pískem a kamínky, tak se tam to zlato vlastně ztratí. Takže ta explanatorní, to je to, co vlastně chci vysvětlit, je to vzít to zlato a ukázat ho těm lidem. Takže ten storytelling není o zjednodušování věcí přílišném, ale je to spíš o tom, jak nezahlcovat ty lidi tím pískem. Jinými slovy, zbavit to zrnko plev a neukazovat celý lán obilí. No, ale ty ho znáš, ty to zrnko znáš, ty znáš všechny ty zrnka, protože ty jsi tam byl. Jo, a ono je to takové, když už jsem s tím trávil tolik času, tak to musím všem ukázat. Je to nezajímá. Ale pokud se někdo zeptá, hele, co je za těma zrnkama zlatýma, byly tam nějaké kamínky, tak ty to víš, můžeš to doplnit, ale už si v nějaké diskuzi a to chceš vyvolat tu diskuzi, vyvolat tu interakci, nechceš. Tvůj cíl, předpokládám, není umlátit ty lidi daty. No dobře, ale když budu ukazovat jenom část těch faktů, tak není to přece jenom trošku manipulace? S tím, že máš data k dispozici, tak přichází velká odpovědnost. To 100% ano. A je dobré si říct, že jakmile lžeš a ti lidi to zjistí, tak si skončil. Takže, jak říkám, s daty lze velmi snadno manipulovat, ale potom je to o nějaké etice a o nějaké odpovědnosti, kterou máš, když ty data máš k dispozici. Já ti tady můžu ukázat třeba, tak podívej se tady na tento graf. Tak je to nějaká křivka, která padá celkem strmě dolů. Přesně tak. Tady, když se podíváš na hodnotu v listopadu 2021, tak je $68,000, teďka je $16,000. To je vývoj ceny, hodnota bitcoinu. Jo? Takže pokud já budu chtít, aby dejme tomu investoval do akcí a neinvestoval do bitcoinu a ukážu ti tento graf, tak pravděpodobně toho svého cílu dosáhnu, že jo? Jo? Ale pokud budu chtít tě zmanipulovat, aby si investoval do bitcoinu, tak já ti můžu ukázat třeba tady tento graf. Jasně, protože ta křivka stoupá nahoru, tak logicky mě asi přesvědčíš a budu ti věřit, protože ty jsi přece ten největší odborník, když o tom mluvíš. No a když se na to podíváš, tak toto je vlastně tady tyto dva grafy, tak já nelžu. Já si jenom cíleně vybírám, která ta data ti ukážu. Čili jinými slovy, můžu těmi daty manipulovat, ale ta data samotná nesmí lhát. Ta data nesmí lhát a jsou nějaké principy, třeba i grafické zásady a tady já jsem zmínil třeba ty sloupcové grafy a tak dál. Tak třeba zásada, že sloupcový graf musí začínat na nule. Jo, musí jít od nuly. Jak tam máš ty sloupce. Pokud ne, tak zase máš obrovskou příležitost ty lidi zmanipulovat. Takže já ti ukážu tady jenom dva jednoduché grafy. Hele, představ si, že se debatuje, vrátíme se zpátky, zrušení superhrubé mzdy. Jo? Tak já vám tady ukážu nějaké tabulky, nějaké grafy. Podívejte se na to, naše vláda, jak je úplně skvělá, protože toto je čistá mzda před a po zrušení superhrubé mzdy.
Jak to vypadá? Jak bys to komentoval? No tak pane premiére, jste nejlepší. Že jo, ten graf... Je tam výrazný rozdíl. Ale tady je naprosto cílená manipulace, protože já ten graf, když se tady podíváš, já ho začínám na 20 000. Tak to ale být nemá. Proto sloupcový graf musí začínat na nule, protože když se podíváš na tu realitu, tak to je ono. Jo? A najednou máš ten obrázek vlastně úplně jiný. Opět, cíleně si vybíráš, co ukážeš a co neukážeš. A mimochodem, ty se ptal na začátku... Na ty koláčové grafy, na ty čekám právě. Na ty koláče. Dobře, já ti ukážu teďka koláčový graf. Jo? Bude tam tržní podíl a budou tam 4 různí dodavatele pomocí koláčového grafu. Schválně uděláme takový testík. Zkus mi potom co nejrychleji říct, který dodavatel má největší tržní podíl. Dobře. Jdem na to? 3, 2, 1, pojď. Tak já si myslím, že logicky to bude ten, který zaujímá největší část toho koláče, to znamená 2. Tak, teďka ti ukážu, jak to je. 31%, 34%. Jo, ale... je to asi o tom, že se na to dívám ze špatného úhlu. Teď jsem to pochopil. Honzo, ale to je přesně o tom. Tvůj úkol jako prezentujícího je těm posluchačům nebo té audienci to zjednodušit. Ten cíl není, aby já tady musel se dívat na ten graf, kdo vlastně má ten podíl a tím mi to vlastně stěžuješ. Čím složitější to je, tím díl trvá těm lidem, než to pochopí. A čím díl jim trvá, než to pochopí, tak tím menší pravděpodobnost, že se tím vůbec budou chtít někdy zabývat. Protože ztratí zájem. O tom to je. Takže pokud koláčový graf, tak jedině ve 3D. Pokud koláčový graf, tak jedině tady tento. Jedině takhle. Tak jedině ve 3D ne. jedině Pac-Man. Tak jsme si vzpomněli na začátky počítačů, kterým jsme se opět dostali, už jsme si o nich dneska povídali. Já si myslím, že máme jasno. Toto je téma Data Storytelling. Toto byl další AZ Talk se spoluzakladatelem a lektorem společnosti Asteka Vaškem Strnadelem. Budeme se těšit příště. Já taky. Na viděnou. Díky.